Výběr policejního prezidenta je v plném proudu. A je sympatické, že hledání nejlepšího českého policajta není žádná nudná suchařina, ale připomíná spíš kabaret. Poslankyně a policejní expertka ODS Jana Černochová třeba na tiskové konferenci kritizovala výběr jednoho z navržených kandidátů a zřejmě náhodou zapomněla připomenout, že jiný z kandidátů na policejního šéfa je jejím životním partnerem. Střet zájmu v tom ale nevidí, protože se prý doma s přítelem o jeho kandidatuře vůbec nebaví. Pokud je to pravda, znamená to, že se policejně laděné partnerské páry po večerech jen navzájem zkoušejí z dopravních předpisů nebo si vyprávějí o kvalitě pendreků. Zajímavému souboji se schyluje také v doplňovacích senátních volbách v Kladně. Zatímco ČSSD chápe senátorský mandát jako dědičný a podporuje tu po zesnulém Jiřím Dinsbírovi jeho syna a jmenovce, senátorské křeslo láká i někdejšího majitele zdejší Poldovky Vladimíra Stehlíka. Na muže, který kdysi zavedl pro půl města snídaně za korunu a záhy na to přivedl stoletý hutní koloc na buben, Kladeňáci určitě nikdy nezapomenou. Pod svícnem bývá největší tma, takže když někde neumí počítat a netuší, že den má jen 24 hodin, je to zaručeně na ministerstvu školství. Šéf rezortu Josef Dobeš odhalil 32 úředníků, kteří tu papírově pracovali za dva. Někteří si dokonce nabrali tolik úvazků, že by denně museli v práci trávit celých 21 hodin. Ministr své úřednické supermany propustil, ale možná měli ještě předtím dostat pravítkem přes ruce a stokrát opsat větu. Podvádět se nemá a už vůbec ne takhle pitomně. Za supermana, v tomto případě parlamentního, se asi považuje i poslanec, herec a také vášnivý pejskař Vítězslav Jandák. Když se jeho soused stěžoval na napadení Jandákovým psem a poslanci hrozila za přestupek pokuta, hbitě zamával poslaneckým průkazem a odvolal se na imunitu. Celý případ teď bude řešit imunitní výbor sněmovny a pokud usoudí, že se poslancova imunita vztahuje i na jeho psa, bude to asi podobně převratný okamžik, jako když chtěl ve starém Římě císař Caligula udělat senátora ze svého oblíbeného koně. A zatímco na ministerstvu školství pracují úředníci ve dne i v noci, v poslanecké sněmovně se zase zaměstnanci záhadně ztrácejí. Přišla na to místopředsedkyně komory Kateřina Klasnová. Po půl roce ve funkci, kdy má přidělená hned dvě služební auta, ale ještě nikdy je nepoužila, si totiž uvědomila, že nikdy neviděla svého řidiče. A vyjádřila obavu, že jeho kostra možná sedí připravena ve služební limuzíně kdesi v parlamentní garáži. Proto kdo by cokoliv věděl o řidiči paní Klasnové, nech to neprodleně oznámí k nám do malostranských korekcí na nejbližší policejní služebnu, případně i policejní expertce poslankyni Černochové.